Také děkuji. Dalším s návrhem bodu do programu je pan kolega Souček, prosím. Petr Souček, Jižní město, náš domov. Já poprosím technicky, jestli by pustil nějaké fotky z flešky. Chtěl bych zařadit bod bezdůvodní kácení 6 stromů morošovníků při dostavbě strachovské školy. Proč muselo se pokácet 6 stromů, který měli 70 let života za sebou, aby mohli parkovat na školní zahradě auta. Drobnou úpravou projektu šlo tyto stromy zachovat. Dokonce radnice se zadala posudek na to, aby tyto stromy v 70 letech byly přesazeny. Je překvapivý, proč rozhodnutí rady dávalo odbor životního prostředí, proč to neřešilo, a ještě k tomu z důvodu toho, že je potřeba dodržet projekt, proč to neřešilo odbor majetku. Prosím tento bod zařadit za bod číslo 8. Také děkuji. A ještě mám jeden bod, jestli můžu. Dobře. Chtěl bych zařadit bod snížení daně z nemovitosti na původní výši. Myslím, že tady už to zaznělo, nicméně tento bod bych chtěl zařadit za bod 8, což je rozdíl mezi kolegy, kteří to navrhovali. Důvody, proč to, nebudu asi opakovat, tady zbytečně nestrácíme čas. Tak děkuji za ty návrhy a dalším z návrhy bodu do programu je pan kolega Vašíček, prosím.